První příspěvek uvede pan magistr Svatopluk Pohořelý, vedoucí oddělení organizace předškolního, základního a základního uměleckého vzdělávání, odboru předškolního a základního vzdělávání MŠMT. Takže dobré dopoledne. Obsahem této části bude podrobné seznámení s novelou vyhlášky 48.005 o základním vzdělávání a o tom, jaký dopad má do předškolního a do základního vzdělávání v oblasti vzdělávání žáků cizinců. Podíváme se na aktualizaci metodických materiálů a kurikula, které s těmi změnami související, a také se zmíníme jenom krátce, jaké jsou změny s dopadem do vzdělávání ukrajinských žáků z důvodu novelizace zákona Lex Ukrajina. Tak, hlavní vyhláškou, o které tady budeme mluvit, je vyhláška číslo 48, která byla upravena vyhláškou číslo 249 2024 sbírky. Tato vyhláška upravila také i vyhlášku o středním vzdělávání a také upravila vyhlášku 250 2022. Ta třetí uvedená vyhláška zavedla některé dočasné změny související s výukou ukrajinských žáků, takže bylo potřeba tyto změny nejdříve dočasné změny zrušit a místo nich přijmout trvalé změny, které budou platit i v dalším období. Čili změna se vyhláška o středním vzdělávání a o základním vzdělávání a všechno to bylo s účinností od 1. září tohoto školního roku, čili od 1. září 2024. Tak, zmínil jsem změny v oblasti předškolního vzdělávání. Ty jsou uvedené ve vyhlášce o základním, protože se jedná o přípravnou třídu, která je upravena vyhláškou o základním vzdělávání. Nově je tedy stanoveno, že nárok na jazykovou přípravu budou mít i děti z přípravných tříd, což doposud nebylo. Tyto děti budou zařazeny nebo přiřazeny do skupin pro jazykovou přípravu v základních školách a budou pro ně platit obdobná pravidla jako pro žáky základní školy. Ale s výjimkou tou, že je lze zařadit pouze do prezenční skupiny, především k tomu věku nízkému, to jsou vlastně předškolní děti, takže tam by ta distanční výuka neměla smysl. Co je důležité, že tyto děti v přípravných třídách se nepočítají do toho limitu 5% žáků cizinců, které jsou rozhodné pro určení základní školy jako určenou pro jazykovou přípravu žáků cizinců, či tam se nepočítají. Podobně se teď tady probereme tu oblast základního vzdělávání, kde každé té změně, kterých bylo více, tak bude věnován jeden snímek a pak si ještě na konci souhrně zopakujeme v takovém přehledu. Tato první změna se netýká přímo jazykové přípravy, ale týká se zařazování cizinců do ročníku po přijetí do základní školy. A je tedy stanoveno jednotné pravidlo pro zařazování cizinců do ročníku, a to výhradně podle věku žáků, že do toho ročníku, kam by patřili svým věkem, pokud by chodili do základní školy České republice. Je tam možnost je zařadit do nižší ročníku, maximálně však o jeden, ale pouze v případě, vyžaduje-li to jejich zájem. Čili nejedná se o zrazování do nižší ročníků bez důkladného a prokazatelného zvážení zájmu žáků. Proč k této změně došlo? Protože je to očekávaná reakce na časté zrazování žáků o několik ročníků níže, než odpovídá jejich věku, bez zvážení toho zájmu žáka, a docházelo tam k problémům v oblasti sociálních vztahů ve třídě, a to jak v tom ročníku, kdy ten žák je zařazen, tak i potom později v následujících letech ve vyšších ročnících. Toto stejné pravidlo platí nově i pro žáky, občany České republiky, kteří se vracejí zpátky z zahraničí do své kmenové školy a nekonají zkoušky. Čili není to, jak to bylo dříve, po zjištění jejich znalostí, ale je to standardně podle věku a v případě, že to vyžaduje jejich zájem, tak maximálně o jeden ročník níže. Tak, další změna, která to pravidlo už teda ve vyhlášce je a došlo ke změně,
a to k rozšíření nároku na jazykovou přípravu, čili nově bude mít jazykovou přípravu nárok cizinec, který plní povinnou školní docházku v České republice nejvýše 24 měsíců. Doposud to bylo pouze 12 měsíců. Je tady přechodné období, kdy v tomto školním roce ta lhůta činí 36 měsíců a je to proto, aby mohli tu možnost rozšíření rozsahu vzdělávání, o čem se řekneme za chvilku, využít i žáci, kteří jsou zde 2 roky, především žáci z Ukrajiny, a mohli plně navázat i v tomto školním roce. A jinak to bude standardně 24 měsíců doby plnění povinné školní docházky v České republice. Není to doba pobytu, ale je to skutečně doba, po kterou žáci plní povinnou školní docházku v České republice. Tak, další úprava. Došlo ke zvýšení počtu hodin jazykové přípravy, a to z dosavadních 200 hodin na nový rozsah o 400 hodin maximálně. Žáci, kteří již absolvovali 200 hodin, tak mají možnost absolvovat ještě těch dalších 200 hodin do toho maximálního limitu 400 hodin a využít tak teda celou dobu té možné jazykové přípravy. Takže z 200 hodin se ta rozsah mění na celkových 400 hodin. S tím souvisí i další změna. Byla prodloužena délka, po kterou je možné jazykovou přípravu žákovi poskytovat. A to je na 20 měsíců školního vyučování. Doposud to bylo 10 měsíců, nově tedy to je 20 měsíců. A je tam důležité to slovo školního vyučování, protože ta doba samozřejmě může být, často bude přerušena letními prázdninami, když se to vždycky počítá bez prázdnin a pouze do období školního vyučování. Takže to je rozšíření doby, po kterou těch 400 hodin může škola žákovi poskytovat. A tyto změny jsou ve vzájemné souvislosti, aby je bylo možno efektivně využít. Samozřejmě je možné tu intenzitu jazykové přípravy zvolit podle podmínek a potřeb školy. Může to být intenzivnější, třeba po dobu jednoho roku, celých 400 hodin, nebo to může být standardní doba, kdy po těch období 2 let se poskytuje každý rok 200 hodin, ale skutečně je to na té škole. Podle toho, jaké má žáky, jaké má možnosti, tak může velmi, velmi flexibilně tu přípravu upravit a poskytovat ji tak, aby to těm žákům prospělo co nejvíce. Tak, byla doplněna zcela nová možnost, která doposud ve vyhlášce nebyla, a to možnost rozdělení té skupiny pro jazykovou přípravu pro žáky 1. a 2. stupně. Čili nemusí být skupina smíšená, ale může být od 1. září i skupina rozdělená na žáky 1. a 2. stupně. Podmínkou ovšem proto je, aby v té každé skupině byly alespoň 2 žáci. Pokud se to podmínka nastává, tak škola rozdělí tu smíšenou původně skupinu na 2, na žáky samostatně pro 1. stupeň a 2. stupeň. A samozřejmě předpokladem pro to jsou vyhovující personální i prostorové podmínky v té škole. Čili to je další nová možnost, která se v právních předpisech objevila. A tou další možností, kterou mohou školy využít a po které dlouho školy volaly, tak je změna velikosti skupin pro jazykovou přípravu. Opět se nové pravidlo. A došlo tady ke snížení velikosti skupiny u žáků 1. stupně. Původně to bylo pro všechny 2 až 10 žáků. Nově pro skupinu z žáky 1. stupně je to 2 až 8 žáků. 2. stupeň zůstal stejný a skupina distanční se zmenšila na 2 až 5 žáků ve skupině. Samozřejmě to rozdělení na 1. a 2. stupeň je pouze v případě, že tam máte ty 2 plus 2 žáky. Pokud se jedná o skupinu smíšenou, čili pro žáky 1. a 2. stupně, tak platí ten počet pro 1. stupeň, čili 2 až 8 žáků. Tak další opět nové pravidlo.
které také jsme doplnili na základě požadavků škol. A to je to, že škola určená na základě těch 5% podílu žáků cizinců musí být vždy škola úplná. To znamená škola s ročníky prvního a druhého stupně. Doposavat to byla jakákoliv škola, či škola alotřídní. Tam byly docela problémy s tím, že tyto školy musely zajišťovat jazykovou přípravu i pro žáky z ostatních škol, což u té třeba malotřídní školy nebo té neúplné byl problém třeba s žáky druhého stupně, čili neměli vždy dostatečné podmínky. Proto jsme stanovili, že škola úplná ty podmínky bude mít, předpokládáme, výhodnější a čili určená škola může být pouze škola úplná. Tak další úprava, dalšího pravidla. Doposud to bylo tak, že škola, která sice neměla 5% žáků cizinců, ale bylo tam 5 žáků s nárokem na jazykovou přípravu, tak mohla být přechodně určena a té škole mohla být financována jazyková příprava. A nově to je tedy tak, že zůstal ten limit 5 žáků. Nově tady je i dětí, protože do tohoto limitu u určení školy na žádost se započítávají děti v přípravné třídě. Tak takováto škola může být určena pro jazykovou přípravu, ale zároveň nemusí zajišťovat jazykovou přípravu pro děti nebo žáky z ostatních škol. Může to být samozřejmě škola úplná nebo neúplná, to jedno, tam je rozhodující ten počet, alespoň 5 dětí a žáků s nárokem na jazykovou přípravu. Tady to nejsou žáci cizinci, ale skutečně to jsou žáci nebo děti, kteří mají nárok na jazykovou přípravu. Takže aby se ta škola stala určená, říkáme, že určená na žádost, tak musí požádat, kontaktovat krajský úřad a požádat, aby ji zařadil na seznam určených škol. Pokud tak učiní, tak potom je škole financována jazyková příprava pro jejich žáky a nemusí zajišťovat jakou přípravu pro žáky cizince z ostatních škol. Tak, když se podíváme na kritéria pro určení školy pro jazykovou přípravu, tak jsou tam kritéria, která zajišťují vytvoření standardní, stabilní sítě základních škol, které jsou určeny pro jazykovou přípravu a vždycky to musí být tedy škola zřízená krajem, obcí nebo dobrovolným svazkem obcí, čili škola veřejná a musí mít, to je základní pravidlo, minimálně 5% žáků cizinců podle údaje k 31.3. předcházejícího školního roku. Tady hovoříme o žácích cizincích, nerozlišuje se, jestli jsou žáci s nárokem na takovou přípravu nebo nejsou, ale prostě 5 žáků cizinců podle výkazu posledního březnu. Takováto škola musí být tvořena třídami prvního a druhého stupně a krajský úřad ji automaticky zařazuje na seznam určených škol právě podle toho podílu cizinců, který ta škola vykáže ve výkazech a vede matrice. Jestli jsou možné nějaké výjimky nebo další kritéria nebo jiný postup, tak ano, je to možné. Vyhláška na to pamatuje. A to jsou tyto 3 doplňující podmínky, ale stále se ještě pohybujeme v té oblasti škol, které jsou určené podle podílu žáků cizinců. Či ta první možnost je, že ta škola sice nemá 5% žáků cizinců, ale je určena na místo školy, která sice má 5% žáků cizinců, ale nemá vhodné podmínky, nebo není dostupná, nebo nemá dostatek zkušeností s jazykovou přípravou. A krajský úřad ve spolupráci s zřizovatelem té školy určí místo ní školu jinou. Ale vždy to musí být škola, která je škola úplná. Druhá možnost je, že ta škola sice nemá 5% cizinců, alespoň, ale je určená, protože je tady zde pravidlo, že v každém ORP musí být alespoň jedna určená škola. Takže pokud ani jedna škola v ORP nemá 5% cizinců, nejméně, tak prostě krajský úřad jednu z těch škol v ORP určí, aby bylo zajištěno, že je tam potenciálně minimálně jedna škola, která je připravená zajišťovat jazykovou přípravu žáků cizinců.
A třetí podmínka je, že k naplnění těch 5% dojde někde v průběhu školního roku po 31. březnu. Tady z toho je zřejmé, že ta síť určených škol není uzavřená, lze ji doplňovat a krajský úřad dělá každoročně revizi té sítě vždycky ke stavu na konci března a následně pak může ještě doplnit o další školu, která se v průběhu, kdy se v průběhu školního roku zvýší počet jedinců. Takže i to jako je možnost, aby ta škola byla zrazená, pokud tam z nějakého důvodu se navýší počet jedinců nad no, 5 a více procent. Takže tyto školy jsou do seznamu určených škol zrazování na základě, přímo na základě vyhlášky a jsou povinny zajišťovat jazykovou přípravu i pro ostatní neurčené školy a tvořit takovou základní síť určených škol pro jazykovou přípravu. Tou druhou možností, o které jsem teď hovořil, kde došlo také k úpravě, tak je možnost zařazení školy na žádost do přehledu určených škol a je to škola, která má 5% cizinců s nárokem na jazykovou přípravu. Jak jsem říkal, nejedná se o cizince obecně, ale o cizince s nárokem na jazykovou přípravu a, co je velmi důležité, počítají se do těch 5 i děti v přípravné třídě. Pokud má škola přípravnou třídu, má tam nějaké cizince, může si je přepočíst těm žákům základní školy, žákům cizincům s nárokem na jazykovou přípravu a nebude jí tato příprava financována. Může to být jakákoliv škola, prvostupňová, úplná, to je jedno. A samozřejmě musí o to požádat. Krajský úřad to sám nesleduje, těch 5 žáků cizinců s nárokem, ale musí o to škola, krajský úřad požádat. Čili tady vidíme, že ta síť je jednak tvořena školami s 5% cizinců a jednak ta síť je doplňována podle aktuální potřeby, jak způsobem mají žáky cizince ve svém stavu. A platí plně všechno, co jsem říkal předtím, to znamená těch 400 hodin, 2 školní roky a podobně. To všechno platí pro tyto školy, které jsou určeny na vlastní žádost při splnění této podmínky. Tak, sliboval jsem, že si shrneme všechny ty nové věci v jedné přehledné tabulce, tak ta je zde. Tak, když se podíváme na přípravnou třídu, tak doposud to bylo bez nároku pro děti v přípravné třídě. Nově je to s nárokem u cizinců a jsou řazeny do skupiny pro základní školu. Škola určená podle 5% žáků cizinců, tak dřív to mohla být jakákoliv škola. Nově to musí být pouze škola úplná s oběma stupni. Pokud je škola určená na žádost, tak doposud to bylo 5 žáků, ale zároveň s tím musela ta škola poskytovat jazykovou přípravu i žákům z jiných škol neurčených. Nově ten limit 5 žáků zůstal, plus tedy ty děti v přípravné třídě, ale již nemusí zajišťovat jazykovou přípravu pro ostatní školy. Nárok na jazykovou přípravu se prodloužil z 12 měsíců na 24 měsíců, přechodně v tomto školním roce to bude 36 měsíců. Rozsah, který může v této době být využit z původních 200 hodin, se rozšířil na 400 hodin a to tedy v té délce 10 měsíců, která se změnila na délku 20 měsíců. Pokud se týká skupin, tak doposud byly skupiny pouze smíšené. Nově je možnost rozdělit skupinu na žáky prvního stupně a druhého stupně a s podmínkou, že v každé té skupině musí být alespoň 2 žáci cizinci s nárokem na jazykovou přípravu. Zároveň došlo ke snížení velikosti skupin z toho obecného pravidla 2 až 10 žáků na 2 až 8 pro první stupeň, 2 až 10 to zůstalo na druhém stupni, 2 až 5 pro distanční skupinu a v případě smíšené skupiny to zůstalo pravidlo pro první stupeň, čili 2 až 8. Tak, všechny tyto změny jsou zachyceny v aktualizovaném metodickém materiálu k bezplatné jazykové přípravě, který je zveřejněn jednak
na stránkách ministerstva a jednak na stránkách edu.cz. Tam máte k dispozici kompletní aktualizovaný přehled i tu metodiku, o které zde dneska hovoříme. Zároveň bych chtěl ještě zmínit, že jako součást těch všech změn a úprav došlo k úpravě i kurikula češtiny jako druhého jazyka pro základní vzdělávání, kde NPI dopracoval ten dosavadní materiál i o vyšší úrovně znalosti českého jazyka a také tam přibyly další varianty orientačních testů pro zjišťování úrovně českého jazyka. Ten materiál je ke stažení tam, kde byl i dříve, či na stránce Zapojíme všechny, což je jeden z webů Národního pedagogického institutu. A poslední, co jsem chtěl zmínit, co jsem avizoval v úvodu, tak je novela zákona Lex Ukrajina, zákon 67/2022 sbírky, kdy došlo k novele s účinností od 1. září tohoto roku a týká se to tady jenom ale cizinců samozřejmě s dočasnou ochranou. A jsou tam tři takové zásadní změny, nejdůležitější změny v oblasti základního vzdělávání a to, že obsah vzdělávání lze upravovat již jen cizincům s dočasnou ochranou, kterou mají kratší než 12 měsíců. Zrušila se možnost vytvářet tzv. Segregované třídy, to znamená třídy složené pouze z žáků dočasnou ochranou, a, nebo případně oddělení v družině a podobně. A také se zrušila možnost pro pedagogické pracovníky, a to možnost výjimky z požadavku na znalosti českého jazyka, čili teď už to je tak, že pedagogičtí pracovníci kteří teda nejsou, musí splňovat veškeré náležitosti, veškeré podmínky dané zákonem o pedagogických pracovnících, čili včetně té znalosti českého jazyka, pokud tedy vyučují ve škole v rejstříku. Tak, to byly základní právní úpravy, které platí od 1. září tohoto školního roku a já děkuji za pozornost. Takže já teď poprosím paní doktorku Marii Černíkovou, ministerskou radovou z odboru středního, vyššího odborného a dalšího vzdělávání, oddělení všeobecného vzdělávání MŠMT, aby se k nám připojila a odprezentovala nám druhý příspěvek, který se bude věnovat středním školám a jazykové podpoře na středních školách. Dobrý den. Tak já moc děkuju panu vedoucímu Pohořelému, protože vlastně v tom ve třetím slajdu uvedl legislativně i změny ve středním vzdělávání, protože ve středním vzdělávání jsme novelizovali vyhlášku číslo 13. Krásně to bylo znázorněno na tom třetím slajdu. A když bych chtěla být úplně stručná, tak bych svoji prezentaci mohla skončit po tomhletom slajdu, protože vlastně my máme ve středních školách tři důležité změny. Ta první je pro nás klíčová a to, že se nám podařilo jazykovou přípravu ve středních školách zakotvit natrvalo, tedy ta novelizovaná vyhláška je na dobu neurčitou. Dále jsme prodloužili nárok, po který mají žáci možnost se vzdělat, získávat jazykovou přípravu ve středních školách a to žáci, kteří se vzdělávají v České republice max 36 měsíců, mají nárok na jazykovou přípravu. A prodloužila se délka té jazykové přípravy celkově na 30 měsíců. Takže teď vlastně se budu zabývat jenom těmito změnami, plus ještě zrekapituluji to, co již bylo předtím, ale nic nového nemáme, pouze tyto tři změny, takže je to výrazně legislativně chudší než kolegové v základním vzdělávání. Klíčové je pro nás opravdu to, že ta bezplatná jazyková příprava byla zakotvena na dobu neurčitou, protože pevně věříme, že se tímto podaří vytvořit ucelený systém jazykové přípravy, že školy už nebudou v nejistotě, jestli
bude jazyková příprava prodloužena či nikoli, tak jak to bylo v posledních dvou letech. A předpokládá a věříme, že se nám podaří naplnit ten cíl a to podpořit integraci žáků cizinců do středního vzdělávání, protože vlastně ti, co neměli jazykovou přípravu na základní škole, ale budou ji mít ve střední škole, tak vlastně ta jazyková příprava je může provázet téměř po celou dobu jejich vzdělávání. Jak již jsem říkala, máme pouze dvě základní změny obsahové a to, že nárok má žák, který se vzdělával v České republice 36 měsíců před podáním žádosti o tu jazykovou přípravu a celková délka se nám prodloužila na 30 měsíců s tím, že zůstal ten počet hodin minimálně 100, maximálně 400. My jsme si dělali šetření a zjistili jsme, že většinou ty školy odučí tak 100 hodin ročně, nebo že získá ten žák cirka 100 hodin ročně, takže by se měli, že bych se ten žák měl vejít do toho limitu. Teď se budu opakovat, toto je už platnosti od loňského i předloňského roku. Jazyková skupina je tvořena žáky s minimálním počtem 5 žáků s nárokem, maximálně 15. Nová skupina vznikne, když je tam 16 žáků a víc. Samozřejmě ve škole mohou být dvě skupiny. Do té skupiny pro jazykovou přípravu mohou být podle posouzení potřebnosti zapojení i jiní žáci, to znači žáci takzvaně bez nároku, a ti mohou být zapojeni do té skupiny i v případě vyššího počtu žáků než 15, ale zase to nesmí být na újmu kvality výuky. Ale toto bylo již předtím. Teď se zase budu opakovat, forma výuky je prezenčně nebo distančním synchronním způsobem. V žádném případě nelze organizovat výuku distančním asynchronním způsobem. Ani není možné, aby vyučovací hodiny byly nahrány a ukládány do úložiště. A pak je třeba vyjít žákům vstříc v případě jejich vyučování, v případě nějakých praxí, tak, aby se té jazykové přípravy mohly účastnit, lze případně zařadit samostudium. Lze zařadit u jazykové přípravy ukrajinské žáky, kteří se již vzdělávali. Odpověď je samozřejmě ano. Podmínkou je pouze to, že se nevzdělávají v České republice delší dobu než 36 měsíců před podáním žádosti. Zase podmínka pro vznik skupiny je minimálně 5 osob, které se vzdělávají v České republice a tahle ta podmínka těch 5 osob nemusí být splněna v případě, že je ve správním odvodu pouze jedna škola. Tady jsem si udělala slide k žádosti k zařazení do skupiny pro jazykovou přípravu. Tato žádost zase není nic nového. Ta žádost byla už před 2 lety. Její vzor je případně na našich webových stránkách nebo na webových stránkách NPI. Proč o tom mluvím? Protože je to důležitý dokument, na jehož základě je určená škola povinna zajistit jazykovou přípravu v případě žáků s nárokem.
Ve druhém odrážce jsou uvedeny povinné údaje, které jsou uvedeny na vyhlášce, ale nově si myslíme, že by bylo velmi dobré tam dodat i údaj délka vzdělání v České republice tak, abyste měli přehled o tom, jak dlouho se ten žák už v České republice vzdělává v případě, že už tu jazykovou přípravu dostal v základní škole, tak abyste o něm měli tu informaci. A teď mám jenom takový souhrnný slide o tom, o přibližném počtu žáků, kteří využili jazykové přípravy v předešlých 2 letech. Vidíte, že ten počet určených škol byl přibližně stejný a přibližně byl stejný i počet žáků, kteří tu jazykovou přípravu využili. Proč říkám přibližně? Protože ti žáci nám různě migrují. Navíc v tom prvním roce, kdy byla jazyková příprava ve středních školách, tak byla financována i z různých dalších projektů a nemusí se tady v této tabulce projevit. Nicméně si domníváme, že by bylo dobré, kdyby se té jazykové přípravy účastnilo více žáků, protože dle našich propočtů se jí účastnilo pouze cirka čtvrtina žáků s dočasnou ochranou, což je škoda, tak si myslíme, že by bylo velmi dobré tu jazykovou přípravu více zpropagovat. Kdo je určenou školou, to se nemění. Určené školy stanoví krajský úřad, podobný systém je i na základních školách a nově teď informace o počtu žáků a počtu skupin bude evidovat ministerstvo školství v rámci sběru dat, který probíhá ke konci září. Informace o tom, pokud jste kmenovou školou, ale nejste určenou školou, jak toto probíhá, to jest, by ředitel kmenové školy informuje zákonného zástupce nebo žáka o možnosti jazykové přípravy a ředitel určené školy, jakmile obdrží žádost, tak maximálně do 30 dnů zajistí, aby žák mohl využívat jazykovou přípravu. Proč jsem toto znovu tady uvedla? Nic se na tom nemění, jenom to, že vlastně pokud ředitel určené školy dostane přihlášku nebo žádost toho žáka, tak má cirka ten měsíc na to, aby si ověřil, jestli ten dotyčný žák už získal v předešlém studiu tu jazykovou přípravu či nikoliv. Teď samozřejmě opakuji, žák má na zřízení nárok, ale nemusí se té výuky účastnit. Ředitel kmenové školy navrhne úroveň jazykové přípravy a s tím, že žák může být v kmenové škole uvolněn na jazykovou přípravu maximálně ze 3 hodin výuky. Primárně ta výuka by měla být po vyučování. A teď se budu opakovat, protože o tom hodně hovořil už pan vedoucí Pohořelý, a to, že dle novelizovaného zákonu Lex Ukrajina má na úpravu vzdělávacího obsahu nárok pouze žák požívající dočasné ochrany po dobu kratší než 12 měsíců. Takže pozor, ta úprava vzdělávacího obsahu se vztahuje k délce pobytu na základě dočasné ochrany, nikoli v délky studia. A i my jsme upravovali metodiku na základě těchto změn a je uveřejněna na našich webových stránkách. A já vám tímto děkuji za pozornost.
Dobrý den, já bych se jenom chtěla zeptat, kde zjistím ten seznam určených škol, kam ty žáky bych měla doporučit, kam by se měly jít vzdělávat. Prosím vás, my ho na webových stránkách středního vzdělávání v té kolonce k cizincům ho uveřejníme v krátkosti. My jsme oslovili všechny krajské úřady, aby nám dali seznamy a jinak jsou, jakoby se, takže tam budou za celou republiku a jinak jsou na webových stránkách krajské odboru školství krajského úřadu. Takže na kraji jsou. Dobře, tam se mě to nepovedlo najít, tak snad u vás na webu tak budu počkejte úspěšný. Chvilku, my jsme dali deadline do 15., takže to v blízké době zpracuji. Většinu už mám, ale musím to ještě zkontrolovat, jestli mám všechny kraje. Jo? Děkuju. Já se také nabízím jako Národní pedagogický institut. Klidně si napište do e-mailu a my vám to dohledáme a pošleme vám odkaz. Ano, chtěla jste jaký kraj? Královéhradecký. Jo, tak dobře. Kdyby náhodou... My to najdeme. Jo? Děkuji. Máme tady dokonce koordinátorku z Královéhradeckého kraje, takže jestli nás, Hanko, posloucháš, tak prosím, najdi to a paní to potom pošleme. Děkuju. Dobrý den, já si dovolím krátce vstoupit. Ano, poprosím paní, jestli by mě na mail napsala a určitě vyhledám, mám to připravený, ten seznam. Děkuju. Děkujem. Tak, paní Kvasničková, máte slovo. Já jsem se chtěla jenom zeptat, jestli už se ví, jaké budou podmínky přijímacího řízení na střední školy pro deváťáky v cizince. Prosím vás, přijímací řízení má na starosti paní magistra Krčmářová. Myslím si, že se tomu budeme také věnovat, jestli se nepletu. A podle mě to ještě není úplně jasné. Já když jsem před tím webinářem jsem se jí ptala, ona mi říkala, že se na tom ještě pracuje. Já bohužel vyšší informace nemám, když tak zavolejte jí, ale dle mého, co mám informace, tak ještě nejsou, to není jasné. Já bych si dovolila Marušku doplnit. Ano. Doporučím vám přihlásit se na konferenci Přijímáme, začleňujeme, protože tam je přímo příspěvek, se bude věnovat úpravě a budeme se věnovat aktuálním informacím, které v tu dobu budou relevantní z MŠMT. Je to 10.10. Dostali jste všichni odkaz, tak si tady trošku přihřívám polívčičku pro přihlášení, protože tam nejen bude příspěvek ke středním školám a k přijímacímu řízení, ale mám čerstvou informaci, že tam bude příspěvek i České školní inspekce, která se vyjádří ke svému postoji vůči žákům cizincům a k tomu k inspekční činnosti. Takže to je takový teaser na naší konferenci, kde bude vystupovat jak paní doktorka Černíková s informacemi, pokud by byly v kontextu péče o žáky cizince další. A pokud vzniknou nějaké dotazy, tak tam se jim budeme také věnovat a zároveň tam bude i příspěvek na tohle téma, to znamená přijímací řízení. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat na, teda já už jsem se informovala u paní Oulehlový, která mi říkala, že stačí žádost pro ty žáky cizince, ale souběžně s tím nějaké čestné prohlášení, že splňují tu podmínku těch 36 měsíců maximálně, to vzdělání. Existuje nějaký formulář na to čestné prohlášení, nebo já mám jako zjišťovat, jak dlouho tady ty děti jsou, nebo jak dlouho se teda vzdělávají, nebo mají tu jazykovou přípravu na střední škole, když k nám přišli? Dobrý den, ten formulář neexistuje. Myslím se, že to čestné prohlášení je ideální věc. Formulář žádný neexistuje. Takhle, jak jsme se o tom bavili s právníky, tak je to jakoby nejlepší varianta. Protože vlastně, jak si bychom měli vyjádřit, ano, je to nejlepší varianta, to čestné prohlášení, anebo proto jsem hovořila o tom, o té žádosti, protože pokud se pod to podepíše, tak to vlastně jako... Takže to stačí jenom ta žádost a... Jenom ta žádost, pokud ji podepíše... Nemusí být to ani vlastně... to čestné prohlášení. Nemusí být čestné prohlášení, stačí žádost, pokud zejména
pokud bude podepsaná, protože on tím stvrzuje pravdivost svého tvrzení. A vlastně ta škola, pokud nemá důvodné podezření mu nevěřit, tak by měla vycházet z toho, že prostě to tvrzení, které on podepsal, je pravdivé. Dobře. Já jsem se totiž teď setkala, že jim mění pasy a je jako nedohledatelný, odkdy tady jsou, nebo mi tvrdí, že vlastně jim starý pas sebrali a dostali novej po nějaký době. Ano, je to samozřejmě, ano, je to velice složité. My jsme se zamýšleli nad tím, že uděláme nějaký manuál, jak to dělat, ale jednak nechceme školy tím jako extrémně zatěžovat, aby se dohledávalo, kdo, kde, kdy, jak. A potom vlastně tím, že on stvrdí tu informaci podpisem, tak vlastně by to mělo stačit. A potom vlastně, abychom v tom papírování se nezahltili, protože cílem je integrovat žáky cizince, nikoliv se zabývat tímto. Navíc ta skupina musí být tvořena 5 žáky s nárokem. Takže pak případně tam je nějaká elasticita. Samozřejmě nelze věci přehánět, ale jako celkově je cíl integrace. Dobře, děkuju. Já také. Já bych si jenom dovolila upozornit na to, že se jedná o jejich bytí v vzdělávání, ne o tom, jak dlouho jsou v České republice. Protože kdyby náhodou tady třeba byli poměrně dlouho, ale než účastnili se vzdělávání, tak stejně mají nárok až 36 měsíců od vstupu do vzdělávání. Dobrý den, děkuji za slovo. Já jsem se chtěla paní doktorky zeptat, mě zaujalo v její prezentaci tabulka s těmi počty škol a počty žáků, které poskytovali a dali vlastně jazykovou přípravu. Všimla jsem si tam, že došlo v minulém školním roce k opravdu markantnímu úbytku škol i počtu žáků ve Středočeském kraji. Ono tam tedy vypadá, že došlo naopak k nárůstu v Královéhradeckém, ale u toho Středočeského kraje je to veliký propad. A chci se zeptat, jestli víme, čím je to způsobené a jestli ta změna těch nastavení teď v té vyhlášce, jestli je šance, že k tomu nárůstu počtu dětí, které tu jazykovou přípravu dostanou, když na ně mají nárok, pomůže. A jinak za ty vyhlášky, za ta opatření moc děkujeme, protože jsou opravdu skvělá. Děkuju. Tak já začnu ti od konce. Já děkuji za tu pochvalu. To je jako vynikající, to je vždycky velice příjemné. A pak, když se teda chválíme, tak jsem velmi ráda, že jste se připojili i ti, kteří teď máte úplně jiné starosti, téměř existenční. A na ty vaše první dvě otázky, prosím vás, ta čísla, já jsem říkala, že jsou přibližná. Ona jsou opravdu velmi přibližná, protože jsme je zjišťovali, nebo respektive jsem je zjišťovala já, že jsem se ptala různě krajů. A tím, že to nebylo na dobu neurčitou, tak to nešlo přes oficiální statistiky ministerstva školství. A tím, že to bylo ještě hrazeno z různých jiných zdrojů, tak se obávám, že ta čísla jsou velmi přibližná. Takže abych řekla pravdu, my jsme toto vůbec nezjišťovali. Já jsem třeba osobně byla v kontaktu s hlavním městem Prahou, kde jsme nějak ladili, jestli tam dát, co tam všechno dávat a co ne a jak by to mělo být, ale u několika krajů jsem se ptala, jak to vlastně probíhá, ale vlastně tohleto, prosím vás, je to opravdu velmi, velmi přibližné, protože bohužel jsme nezjišťovali u všech krajů, jestli tam opravdu vykázali pouze jazykovou přípravu hrazenou z našich peněz nebo případně z evropských. Takže já bych brala jako směrodatná ta čísla, co teď budeme mít v září. Já bych se chtěla zeptat, máme jako střední škola povinnost upozorňovat tady tyto studenty o určené škole pro jazykovou přípravu? Nebo je to jenom jakože doporučení, nebo vůbec nemáme tu povinnost, jak to vlastně je? Vy byste je na to měli upozornit. Takhle povinnost můžete legislativně povinnost můžete stanovit pouze zákonem, a aby ta byla jasná povinnost, tak musí být i sankce. Takže a na druhou stranu, ví to oni z nějakých svých center? Prosím?
Ví to oni z nějakých svých center podpory, že mají tady tuto možnost se hlásit na nějakou takovou školu? No, tak takhle my jsme samozřejmě v kontaktu s integračními centry, ale já si myslím, že bude velmi dobré, když vy je na to upozorníte. Vy byste je na to měli, vy byste je na to měli upozornit. Dobře. Fajn. Takhle pokud to neuděláte, tak vám jo, prostě vy byste je měli upozornit, že mají nárok na jazykovou přípravu. Jo, kde je skutečně povinnost? Povinnost je legislativně daná, že když jste určenou školou, tak pokud máte 5 žáků, tak musíte tu skupinu otevřít. Ale tam je opravdu den, ale z hlediska integrace cizinců i v jádru, i z hlediska jakoby dobrého soužití vašich žáků, cizinců i Čechů, je velmi dobré je na to upozornit, aby se jaksi zlepšili v jazykově. Takže je to jasné. Dobrá. Dobrý den. Já bych měla prosbu, když máme studenty v prvním a v druhém ročníku střední školy, které máme zařazené do podpůrných opatření prvního stupně, mají plán pedagogické podpory a vlastně už teď myslíme na to, až budou skládat maturitní zkoušky, protože někteří z nich by potřebovali i dále podporu u maturitních zkoušek. Jakým způsobem můžeme docílit toho, aby měli navýšení například limitu pro psaní slohové práce, pokud nám neprojdou pedagogické psychologickou poradnou, která je odmítá přijmout, protože jsou pouze pro ně žáci s odlišným mateřským jazykem a řekli nám, že je máme zařadit do jedničky a další vyšetření odmítají. Hledajte se, tak to úplně nevím, můžete mi tohleto napsat, že bychom se nad tím letím zamysleli, jak tohleto komplexně řešit, protože samozřejmě tam ten problém je, to máte pravdu. Jak to udělat? A protože Já mám na starosti jazykové vzdělávání, kluster jazykové vzdělávání cizinců, ale zase mojí specializací nejsou podpůrná opatření, takže jestli je to možné, mohla byste napsat buď mě, nebo teda ideálně mě i paní magistře Závorové Smolové, aby se to nestratilo a my se tím budeme nějak více zabývat. Výborně, děkuju moc. Děkuju. Určitě není problém. Jo, tak to jsem ráda. Děkuji. Tak. Paní Kristýna Chaloupková, máte slovo. Já jsem se chtěla zeptat, jak je to s tím nárokem nebo finančním nárokem, protože já mám pod sebou jakoby mateřskou školu, základní školu i střední školu. My jsme obrovský komplex a teda jsme soukromá škola. No a máme tam docela dost dětí, které vlastně jsou v předškolním vzdělávání, teď jsou předškoláci a měli by jako nastoupit a potřebujeme je nějak posunout. Takže jako my na kraji máme jako nárok si zažádat o nějaké finance nebo něco. A jenom jestli jsem to jako dobře pochopila nebo jestli to chápu špatně, tak se chci zeptat. A vy jste škola v rejstříku? Ale soukromá. My jsme soukromá. A jste školou určenou? Ne. Já si myslím, že ne. Já se přiznám, že já právě nevím. Já jsem jako nově na svojí... Pokud nejste školou určenou, tak jak si nemáte nárok na... Tak prostě musíte být školou určenou a pak můžete toto vzdělávání zajišťovat. A pokud nejste školou určenou, tak vlastně máte povinnost říci těm žákům, aspoň co se týká středního vzdělávání, předpokládám, že u základního je to stejné, kde se mají případně možnost vzdělávat, ale jako musíte být školou určenou, abyste mohli vzdělávat. Já bych si to dovolil doplnit, pokud se týká základní škol, tak může být určena pouze škola veřejná, či pouze škola veřejná obcí, krajem nebo svazkem obcí. Nemůže to být škola soukromá z důvodu financování. Jo? Čili pro soukromou školu buď to tady zahrané do školného nebo jiným způsobem to financuje, anebo se žáci jazykově připravují v jiné škole určené, zřízené obcí, v jiné základní škole. Dobře, děkuju. Ano, já jsem ještě dohledala obdobnou úpravu a je to paragraf 6a a je to úplně stejně i pro střední školy. To znamená, že školou určenou může být jenom škola zřízená obcí, krajem nebo svazkem obcí. Jo, takže
soukromé školy musí odkazovat teda a musí spolupracovat s těmi školami zřízenými v tomto případě. A nebo se obraťte na integrační centra. To... Nebo ne, to je další nebo možnost. Ti vaši žáci. To... Tak. Jo, dobře, děkuju. Tak, Karla Čížková, máte slovo. Dobrý den, já jsem teda taky, já jsem ze střední školy, taky ze soukromé školy, ale my si to tady jakoby pokryjeme nějak z vlastních zdrojů, ale chci se spíš zeptat, jestli je možné, když máme vlastně žáka cizince, oni mají angličtinu a mají druhý cizí jazyk a ta čeština v tu chvíli se pro ně stává vlastně jakoby třetím jazykem, tak jestli je možné vlastně nahradit ten druhý cizí jazyk, třeba španělštinu, tou češtinou, jestli můžeme vlastně, jakoby, jestli to kurikulum umožňuje. Aby měli vlastně místo angličtiny a španělštiny, aby měli angličtinu a češtinu jako druhý jazyk. No, vy jste gymnázium. Gymnázium. Ne, my tohle tu úlevu nemáme ve středním vzdělávání. Tohle to je pouze u základních škol, ve střední škole nikoliv. Ne, to není. Děkuju, to mi stačí. Děkuju. No, ne, není. Jedině, co by šlo, jestli vyučujete ruštinu, nebo já nevím, šlo o ruštinu? Ne, nešlo o ruštinu, šlo o třeba o španělštinu, nebo... Jako ne, my, ne, takhle, ne, tato možnost neexistuje. Jediná možnost, co existuje, je, že ten žák případně by mohl z tohohle jazyka jakoby maturovat, aha, v případě, že by, že by ten jazyk byl v ŠVP. A ještě mě teda napadá, když říkáte na základní škole, že to možný je, tak když máme vlastně nižší stupeň, nižší gymnázium, to znamená, který se vzdělává vlastně podle RVP pro základní vzdělávání, tak tam by to teda možný bylo. Poprosíme pana Pohořelého, jestli teď to je jakoby nižší gymnázium, to znamená třeba 8. třída. Já to právě hledám, no. My jsme tam doplňovali do RVP, myslím, doplňovali, že to je možné nahradit češtinu. Já se podívám a za chvilku vám odpovím, jo? Za chvilku to najdu. Děkuju. RVP to určitě je pro základní školy. Dobrý den, já mám dotaz už v chatu, jenom potřebuji upřesnit. No. Jsme určenou střední školou a tam je minimálně naplnit 5 žáků. Když nenaplníme tu minimální požadavek 5 žáků, tím pádem pochopila jsem správně, že nemáme povinnost otevírat. Ne, tak je pošlete, tak jim nabídnete jinou školu. Jsme jedinou školou ve městě. V kraji. Takže my, když nenaplníme těch 5, tak jim tím pádem odkážeme na jinou školu ve vedlejším městě. Ano. Mockrát děkuji. Prosím. Já takhle poděkuju za zodpovídání dotazů ke středním školám, paní doktorce Černíkové. Děkuji za prezentaci. Děkuji. Kdybyste kdokoliv cokoliv potřeboval, jak já, tak paní doktorka Černíková, fungujeme na e-mailu. Když nebudete vědět, tak můj e-mail rozhodně najdete v podpisu zvacího dopisu, takže klidně mi napište a my to všechno předáme, vyřídíme a zprostředkujeme, kdyby bylo potřeba. Tak a teďka vám nabízím, děkuju. Marie, já jsem to dala taky. Děkuju moc, děkuji za zorganizování. Děkujem a hodně sil všem. Jo, tak a my se přesuneme k tématu základního školství. Já bych se ještě chtěla zeptat, my jsme školou určenou, ale vlastně by nám vyhovovalo zřídit jazykovou skupinu jenom na prvním stupni, protože žáky na druhém stupni už jsme si prostě ošetřili tím, že jsme jim umožnili místo němčiny jako druhý jazyk vlastně češtinu. A pokud by se nám ale ozval někdo z jiné školy, z druhého stupně, můžeme ho odmítnout, když vlastně nebudeme mít zřízenou tu jazykovou skupinu pro druhý stupeň? Pokud jste školou určenou na základě těch 5%, tak v podstatě se nedá odmítnout. Vysloveně, pokud by to bylo nějaké naprosto nevhodné nebo už nedostačující podmínky personální, ale jinak... by tu skupinu prostě máte povinnost zřizovat pro zájemce z ostatních škol, které nejsou určené. Uh-huh. A kdyby, to znamená, že by se nám ale muselo sejít dostatečné množství zájemců z jiné školy a museli bychom na to mít personální nastavení, jo? Což my vlastně ani v tuhle chvíli
nemáme, máme ho vyřešeno pro ten první stupeň, který si takhle tak sami tím pokryjeme a kam samozřejmě můžeme kohokoliv dalšího vzít, ale když ta skupina nebude existovat, tak my vlastně nebudeme mít ani nikoho, kdo to bude učit. No tak skupina musí mít aspoň dva účastníky, ale proto je to škola určená s tou povinností vzdělávat i ostatní žáky z ostatních škol, takže je potřeba někoho pak najít, dalšího učitele. Dobře, děkuju. Jinak já jsem se díval do RVP mezi tím a skutečně je tam možnost nahradit pro žáky cizince v jejich nejlepším zájmu ten druhý cizí jazyk obsahem češtiny jako druhého cizího jazyka. Je to možné, i tu češtinu. Děkuji. Já jenom k tomuhle zase přihřeju svoji polívčičku konferenční, protože se budeme v jednom příspěvku právě věnovat i zkušenostem s nahrazováním druhého cizího jazyka češtinou jako cizím jazykem. Požádali jsme školu z Prahy 13, která má praxi v tom, jakým způsobem nahrazuje, aby se podělili o svoji zkušenost a aby tím otevřeli i debatu, jak vlastně k tomu přistoupit. Takže opět další okénko, hlašte se na konferenci. Tak, pane Horálku, máte slovo, zdravím vás. Taky, dobrý den. Já bych prosil o stručnou rekapitulaci, co se týká jazykové přípravy. To znamená, to pemzum těch hodin vzrostlo na 400 hodin nárokové jazykové přípravy. To znamená, ten postup by měl být takový, že škola pro ty žáky, kteří už mají tu jazykovou přípravu dokončenou, absolvovali 200 hodin, to znamená, škola by je měla informovat, že vznikl jim nárok na dalších 200 hodin jazykové přípravy. To znamená dát jim nějaký, jako se dávalo na začátku, to znamená, že ti žáci obdrželi nějaký papír s informacemi, ve kterém žádali o tu jazykovou přípravu, tam byla nějaká žádost. A v tom případě potom ten žák absolvuje dalších 200 hodin jazykové přípravy, jestli tomu dobře rozumím, tomu postupu. Ano, ten žák může využít i těch dalších 200 hodin. Je otázka, jestli tam musí být ještě nějaká další jako žádost, protože ten žák už v té jazykové přípravě zrozený je a podle toho, jestli teda naznáte, že ještě potřebuje další přípravu, tak je možno ji poskytnout, pokud eventuálně už nepotřebuje, tak není nutné, aby ten žák chodil, ale myslím si, že by se to možno i obešlo bez nějaké formalizované informace nebo něco takového. Prostě jo, ta informace, taková možnost existuje, ale asi není potřeba to nutně dělat. Čili já to shrnu, není to obligatorní věc, závisí to na znalosti toho konkrétního žáka od té školy, jestli potřebuje na základě svojí úrovně, které dosáhl, ještě další jazykovou přípravu. Ano, a tam to bylo i takhle i teď vlastně, že tam byl rozsah sice jenom do 200 hodin, ale nějaký ten vstupní test tam byl, že po toho jste učili třeba, že má nárok na 100 nebo třeba těch 200 hodin, ale i po těch 150 hodinách, pokud potřeba dál, tak klidně mohl chodit dál na jakou přípravu, vůbec to není problém. Určitě, děkuju. A ještě na závěr spíš připomínka. Já vím, že to tady asi nevyřešíme a už se na tohle téma tady hovořilo. Pro mě osobně a asi pro další učitele je opravdu v tomhle roce hodně prioritní informace, co se týká přijímacích zkoušek. Vím, že tady byla informace, že se to teprve ještě řeší a že k tomu budou nějaké informace 10.10. Jenom takový postesk, opravdu tu informaci my potřebujeme už jenom kvůli těm dětem, protože se nám tady objevují opravdu věci, že ve třídě máme žáka z Ukrajiny, který teda asi zřejmě nebude dělat přijímací zkoušky a vedle něho sedí třeba žák z Gruzie, který by měl dělat přijímací zkoušky a už jenom kvůli těm žákům, kteří se mě ptají, jestli už mají chodit na jazykovou přípravu někam, protože neví, jestli budou absolvovat přijímací zkoušku nebo ne, tak chci vyjádřit postesk, že to ještě není jasný, protože vím, že se to řeší už několik let. Děkuju. Já rozumím tomu, chápu, že je potřeba to brzo, ale na to jsou ještě k tomu zřejmě nějaká další jednání, nevím, nejsem do toho zasvěcen, takže nemůžu říct ten důvod, ale
Jasné, že potřebujete brzo. Rozumím. Doufám, že to bude umožněný, ale jenom já. Děkuju moc. Děkujeme za otázky i odpovědi. I já se přidávám k tomu, že chápeme, že je to potřeba řešit, a i proto jsme se vlastně obraceli na kolegyni na ministerstvu, která bude na té konferenci o tom mluvit, a vím, že se tomu intenzivně věnují a že probíhají ty jednání stejně jako tady pan Pohořelý říkal, tak i já jsem dostala stejnou informaci na svou otázku, takže doufejme, že se to brzy vyjasní. Jestli se na tom intenzivně pracuje, tak děkuju za všechny učitele. Jo. I za žáky. Tak. Lenka Jelínková, máte slovo. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, máme žáky, kteří mají dočasnou ochranu, a teď žáky, kteří mají doplňkovou ochranu. Je zde nějaký rozdíl v tom, jak škola k ní má přistupovat, nebo v podstatě škol se tohle to netýká a přistupujeme k ním stejně? No, pokud se jedná o tu jazykovou přípravu, o které jste hovořil, tak tam je to jedno. Tam prostě to je cizinec. Jo? Doplňková, teda dočasná ochrana, to jsou žáci v podstatě z Ukrajiny a pro ně se vstavuje to, co říká Alex Ukrajina, jo? Nebo případně nějaká další práva, ale ta jazyková příprava je obecně pro všechny žáky cizince. Dobře, děkuji. Ono je to matoucí, protože jak jsme byli všichni zvyklí všechno řešit přes Lex Ukrajina, tak vlastně člověk se musí zase zpátky vrátit k tomu, že ty úvahy musí jít za všemi žáky cizinci, a to je dobré zdůraznit, že se tu bavíme o podporách pro všechny žáky cizince. Tak, Helena Šilhánková, máte slovo. Dobrý den. Já jsem se chtěla jenom ujistit, že tomu správně rozumím. To rozložení hodin, těch 400 hodin, je tedy úplně na nás, je to tak? My si můžeme rozhodnout, že budeme 3 měsíce poskytovat velmi intenzivní jazykovou přípravu, prostě 5 hodin denně těm dětem, a by pak mohli nastoupit do tříd, a to nahlásíme kraji a ten nám to zaplatí. Je to na vás, to rozložení je čistě na vás. Je možný, ano, buď počátku intenzivní kurz a potom třeba nějaký méně intenzivní, to je jedno. Vy to budete o tom informovat kraj, protože kraj má asi nějaký svůj systém, jak od vás ty informace získává. Možná má každý kraj malinko jiný způsob komunikace, ale princip je ten, abyste dostali ty potřebné finanční prostředky nejdříve tedy intenzivněji a potom volněji. Jo. Jo. Takže to je potřeba dohodnout s krajem, protože na to samozřejmě má vyčleněné prostředky v rezervě. Dobře, děkuju. Ale já jsem se chtěla ujistit, protože jsem teď dostala cizince na starosti teď nově, tak jestli je rozhodující k tomu, aby se si požádali o jazykovou přípravu, délka vzdělání v České republice nebo délka pobytu? Je to vždycky délka vzdělávání, respektive základní škole, délka plnění povinné školní docházky v České republice. To znamená, tam se počítá ten nárok 24 měsíců, co je. To znamená, že když bude dítě v mateřské škole dostávat jazykovou podporu v tom posledním ročníku, tak ji může i potom dostat v základní škole, pokud to je ten rok v mateřské škole a pak rok základní, tak to pořád co týče 24 měsíců a může ji dostat i potom i dál v plné míře těch 400 hodin. A těch 630 měsíců, jak tam je teď uváděných? Ano, to je po přechodnou dobu na tento školní rok, aby mohli i ukrajinští žáci využít těch celých 400 hodin, když sem přišli na začátku toho konfliktu, což je akorát zhruba ty tři roky. Takže to je proto, aby mohli použít všech těch 400 hodin, pokud to potřebují. Dobře, děkuji. A samozřejmě se to týká nejenom žáků z Ukrajiny, ale všech žáků cizinců. Tak, abych se to nevstávalo pouze na ně, samozřejmě. Jo, rozumím. Děkuji. Děkujeme za odpověď. Magdalena Obšívačová, máte slovo. Dobrý den, já bych se ráda zeptala na vzdělávání jazykové distanční formou. Jestli pořád existuje, jestli je ho možné pro žáka zajistit. Ano, pořád tam možnost tady je. Je pravda, že to není nějak často využívané, těch distančních skupin je málo, ale je to tam taková jako pojistka pro případ, kdyby skutečně z nějakého důvodu nešlo zajistit tu skupinu prezenční. A je to povinnost, tedy
té školy určené na základě podílu žáků cizinců a kraj na svých stránkách u toho seznamu určených škol vždycky má uvedeno, která škola případně je schopna poskytovat tu výuku v distanční podobě. Děkuji. A jestli můžu ještě jeden dotaz. Kdybyste mi stručně řekl návod, co mám dělat jako učitel nebo vedení základní školy, když mám žáka, který přicestoval nyní a nastoupil mi do první třídy a je to jediný žák, kterého máme na škole. Znamená, nepřipadá v úvahu, aby jezdilo to dítě někam se vzdělávat do nějaké vedlejší obce. To, je to prostě nereálné. Rodič to zajistit nebude schopný. Tak pak připadá v úvahu případně ta skupina distanční a nebo toho žáka to zajistíte tedy vlastními silami, nějakým individuálním přístupem, individuálním vzdělávacím plánem a podobně. Pak už to je tedy na vás. Děkuji. Tak, děkujeme za odpověď. Kdybyste ještě k tomu cokoliv potřebovali, můžete se na nás obrátit. Na každém kraji máme koordinátora, který se zabývá i dalšími možnými postupy s ohledem na to, co je to za přesnou situaci. Takže když si zavoláte, tak to s vámi i probereme a můžeme třeba najít i další nějaké další opatření, které se třeba osvědčila a víme o tom prostě v tom konkrétním případě. Takže i nabízíme takhle za Národní pedagogický institut pomoc. Tak. Já si můžu ještě vstoupit, tak jsme si v současné době požádali o adaptačního koordinátora a zkusíme to tady touto cestou na začátku. Výborně, děkuju. A kdybyste cokoliv potřebovali, tak jsme samozřejmě k dispozici. Chtěla jsem se zeptat, máme větší počet žáků cizinců na prvním stupni než na druhém a nevíme, jak máme vytvořit skupiny, protože pokud bychom dodrželi počet, máme 16 žáků a budeme mít 8 dětí z prvního stupně, ale ty malé děti vlastně se nám do té smíšené skupiny nehodí. Je možné to přeorganizovat, že by bylo třeba 10 dětí z prvního a 6 z druhého, a nebo musíme dodržet ten počet těch 8 žáků, i když vlastně pro ně by bylo výhodnější, aby chodili s těmi prvostupňovými? No, vyhláška to teď říká tak, že škola vytvoří ty skupiny samostatně pro první a druhý stupeň, ale v případě, kdy to personálně nebo případně prostorově není možné, tak se vytváří smíšená skupina. Jo? Takže je tam upřednostněno to samostatné využití pro první stupeň a pro druhý stupeň. Ano, a pokud by mi ani ta smíšená skupina nevyšla, protože na druhém stupni může být 10 žáků, ale vlastně já bych v té třeba smíšené skupině měla 9 žáků, jak se to v tu chvíli řeší? Protože my máme právě problém v tom, že vlastně jak se snížil počet žáků ve skupině, tak máme problém personální i prostorový, jak ty skupiny vlastně vyřešit. No pokud je tady ten problém personální, tak to může být jako smíšená skupina, jo, v tom případě. Ano, ale pak by jsem se dostala zase na ten limit, protože ve smíšené skupině může být pouze 8 žáků. Tak co s tím potom? No pak je potřeba teda asi hledat ještě další personální kapacitu pro vytvoření další skupiny. Děkuju. Děkujem. Paní Kvasníčková Jana, máte slovo. Děkuji ještě jednou. Ještě jsem se chtěla zeptat, my zaměstnáváme asistentku pedagoga, která je ukrajinského původu, je teda zaměstnaná jako asistentka k českému žákovi, paní má pedagogické vzdělání a přijali jsme ji mimo jiné, protože v té stejné třídě, kde je potřeba asistentství k žákovi českému, jsou dva ukrajinští chlapci, kteří potřebují výraznou pomoc. Ale nevím, jak je to teďka v tuhletu chvíli s tou znalostí toho českého jazyka. To se přiznám, že byla pro mě úplně nová informace. Myslím si, že paní asistentka má tak úroveň B2. Musí splňovat vyšší úroveň, nebo je to takhle tak v pořádku? No, pokud je to asistent pedagoga, ne pedagog jako takový. To je jedno, ale je to pedagogický pracovník. Tak, to je důležité. Takže musí splňovat ty nároky na pedagogické pracovníky podle zákona. Takže tam je jako výjimka. Respektive musí splňovat všechny ty nároky s těmi všemi výjimkami, které zákon o pedagogických pracovnících umožňuje. Abych byl úplně přesný. Jo?
Děkujem za odpověď. A to jsou jako jaké třeba v tomto případě, že jako že třeba studuje a doplňuje tam se dělá. No, přesně tak, ano. Uh-huh. Děkuju. Tak dáme slovo panu Kopečkovi. Dobrý den, jednak děkujeme za seminář nebo za webinář. A já bych se prosím vás jenom potřeboval zeptat, protože panuje taková ta různorodost mezi tím, jestli máme cizince nebo žáky z OMOJ, tak aktuálně tedy pojem cizinec znamená, že máme žáka, který se narodil, že má jiné občanství, nebo sem patří tedy i žáci OMOJ, to znamená, že mají české občanství a mluví doma jiným jazykem. Děkuju. Ano, to, co jsem říkal, tak platí pro žáky cizince, to znamená, že má pouze cizí státní občanství. Pokud má dvoje a jedno z toho je české, tak pro tento účel není cizinec. Děkuju. Já bych se chtěla zeptat, v té metodice podle mě je uvedeno, že máme nějakým způsobem evidovat a poté vykazovat vlastně docházku a počet těch odchozených hodin. Jestli je na to nějaký formulář, nebo kam se to bude vykazovat, jestli se to bude odesílat do matriky. Aha. Tak do matriky nebo do výkazu tam uvádíte, kolik máte skupin, kolik máte žáků, kteří v té skupině se vyučují nebo jazykově připravují a kolik z toho jsou čeští žáci, kteří také mohou být jako nad rámec bez nároku a kolik z toho jsou cizinci. Tu evidenci, tu tam máme napsanou, protože je potřeba jakým způsobem evidovat tu odpracovanou dobu a kvůli financování. Jo, to je čistě kvůli zajištění nějakého dokladování té práce vykonané a na to navázané finanční hodnocení toho učitele. Přesně jedná o státní prostředky, které jsou přidělované z kraje a i ta evidence je potřeba, ale není potřeba to někam pak jako odesílat, tomu vykazovat. Ta jazyková příprava jako není standardní součástí toho vzdělávání, to je jako něco navíc. Jo. Je samozřejmě, protože ten učitel, který tam vykonává jazykovou přípravu, tak je zaměstnancem školy, je to pedagogický pracovník, vy jeho úvazek vykazujete ve výkaze, ale je tam rozdíl to zdroje financování, není to státní rozpočet nebo PH Max, ale je to prostě rezerva kraje. Jo. Takže tam se vykazuje ten celkový úvazek, ale to konkrétně rozvržení a průběh a výkazy práce, to je vaše záležitost, na to není žádný formulář. To nejspíš to budete dělat tak, jak vykazujete ostatní pracovníky, jak to máte nastaveno u vás ve škole. Dobře, díky moc. Děkujem za odpověď. Zuzana Grabovská, máte slovo. No, dobrý den. Já bych se ještě chtěla jenom doptat, vím, že už se to tady řešilo, už jste zmiňoval, co se týče tvoření těch skupin, rozdělení na první a druhý stupeň, že se to vlastně upřednostňuje, že by to takhle mělo být rozděleno. Ale spíš mě napadá potom, jestli do jaké míry zvažovat i tu jazykovou úroveň, protože vlastně ty děti, které u nás máme, je tam velký rozdíl v té jazykové úrovni. A jestli udělat teda ty dvě skupiny na první a druhý stupeň, ale potom, aby tam nebylo třeba tři skupiny v té jedné skupině, jestli mi rozumíte. Jo, a že ta učitelka bude vyučovat tu češtinu vlastně různým způsobem kvůli té velké odlišnosti v jazykové úrovni. Tak samozřejmě i to je asi možné jakým způsobem zvážit. No, prvotním tam to rozdělení je na první a druhý stupeň. No, pokud by měla vzniknout ještě nějaká třeba třetí skupina, bude toho smíšená, tak i z personálních důvodů třeba je to i to možné, ale upřednostňuje se tam to rozdělení na první a druhý stupeň. Mm-hmm, dobře, děkuju. Děkujeme za odpověď. Tak, paní Měšťáková. Děkuji. Já bych se chtěla opět zeptat ještě na rozdělení do skupin. My jsme základní i střední škola, tak u nás z personálních důvodů se nabízí, že bychom spojili i co se týká počtu žáků, děti z druhého stupně a ze střední školy. Je to možné? A vy jste více to gymnázium nebo jste střední škola? Ne, jako jsme střední škola a základní škola pod jedním vedením, pod jedním zřizovatelem. Jo. Že až po deváté třídě, jo, ano, střední škola je. Ano. No, já si myslím, že tam to asi není možné spojovat. To jsou oddělené principy, jako oddělené
ty skupiny, že to není možné spojit. Dobrá, děkuji. Děkujem. Paní Kořenská. Nic. Tak dáme slovo paní Kvasničkové. Děkuji. Mě ještě by zajímalo jednou otázka k tomu financování. Jste říkal, že vlastně se to nějakým způsobem vykazuje jako do úvazku toho učitele, jako do hodin toho učitele. Tak pokud ale je to nad úvazek, přesčasová hodina, ty jsou vlastně financovány jakoby úplně, úplně jinak. Tam je to ohodnocení mnohem vyšší u přesčasových hodin než u běžných. Tak tohle to se nějak zohledňuje, nebo je to vyloženě prostě na tom kraji, který to teda financuje z rezerv? Tam je potřeba to dohodnout s krajem. Kraj to dostává jako balík finanční bez nějakého bližšího určení a je to na něm. Jo. Či projednat s krajským úřadem. To znamená, že my jim v případě potřeby řekneme, že tenhle ten pedagog to má jakoby nad úvazek, nad početnou tak hodinu pokud, nějakou. A pokud to není... Pokud to není jinak možno, tak asi to i to je jako varianta. Já bych jenom doplnila, že každý ten krajský úřad to řeší trošku jinak a je potřeba se obrátit na ten krajský úřad. Vím, že některé kraje stanovují minimální finanční hodnotu a rozdělují to na úvazek anebo dohodu o provedení práce a podle toho, na jakým způsobem toho učitele zaměstnáváte, tak podle toho potom si žádáte o finanční prostředky. Takovou máme teď zkušenost z poslední konzultace, kterou jsem měla. Já jsem se chtěla vlastně zeptat na něco podobného jako kolegyně přede mnou, protože my jsme nově školou určenou a vlastně mi nebylo jasné, jakým způsobem ty hodiny jazykové přípravy platit teda tomu učiteli, jestli mu to dát jakoby do úvazku na ten školní rok, jak říkala kolegyně, pak jsou to nadúvazkové hodiny, protože se obávám, že s dohodou o provedení práce bude problém, jelikož se jedná o stejný druh činnosti a to je výuka. To jsme nějak jako konzultovali, takže vlastně tam nezbývá nic jiného, než mu to dát do úvazku, tím pádem a kraj po nás chce teď v nějakém dotazníku vlastně odhadnout tu finanční náročnost na období teď září až prosinec 24, tak jsem se spíš chtěla zeptat jakoby u ostatních účastníků webináře na jejich zkušenosti, kteří jsou třeba déle školou určenou, jak to my jsme teda škola pražská, tak nevím zatím ještě. No, takže takhle, děkuji. Děkujem. Já se zeptám, jestli tady není mezi námi někdo, kdo by se k tomu mohl třeba vyjádřit z hlavního města Prahy, jestli k tomu máte nějaké informace. Ale pokud není, tak doporučuji obrátit se na krajský úřad, na ekonomické oddělení a tam vám určitě poradí. OK. A myslím si, že ta úvaha moje je správná, že vlastně platit to přes DPP asi není úplně správně, vzhledem jakoby ke stejnému druhu vykonávané práce. Souhlasím s tím? Jako principiálně to možné jako je, ale asi ne u jednoho a téhož pracovníka pravického. Děkuji. Jednak jsem chtěla poděkovat, protože nastaly změny a my jsme teda šťastní, protože s našimi zhruba 300 cizinci, tak to pro nás je ohromný ty změny. Takže děkujeme. A já jsem se chtěla zeptat, já jsem asi špatně pochopila, jak říkal pan doktor Pohořalý, ten obsah vzdělávání u těch Ukrajinců s tou dočaskou, týká se to jenom ty, co mají dočasku, protože my máme ještě Ukrajince, kteří mají, a jsou to azylanti, že jo, nemají dočasnou ochranu a mají žádost o azyl. To znamená, těch se netýká ten obsah vzdělávání, úprava. Týká se to pouze těch, na které míří zákon lex Ukrajina, to znamená ta dočasná ochrana. Protože my máme a samozřejmě... A pak jsou ještě azylanti a to je ale jiná kategorie zase. No. Aha, takže těch azylantů se to netýká. Ta úprava je jenom dočasky.
Já se domnívám, že to je jenom ta dočasná ochrana. Aha. Z důvodu konfliktu na Ukrajině. Jo? Ta definice bude napsaná, přesně bude napsaná v zákoně z Ukrajina, na které jako cílovou skupinu žáků ta právní úprava míří. Jo? Dobře, a to budeme, už to máme někde na stránkách ministerstva, nebo už to můžeme někde si vytisknout, nebo ještě ne? A teď myslíte co? To rozčlenění, na kterou tu skupinu to míří konkrétně. No je to v té aktualizované metodice k jazykové přípravě jednak, a jednak jsme aktualizovali už před časem obecně metodiku ke vzdělávání ukrajinských žáků, kde už tyto změny jsou uvedeny, to, co platí teď od 1. září. Už to tam bylo někde na začátku roku, jsme to dávali na webové stránky, čili to zase se týká, to je asi, není to metodika pro vzdělávání žáků cizinců k jazykové přípravě, ale metodika k vzdělávání ukrajinských žáků, kde to je definované. Jasně. A už je, to i podle těch všech úprav, které platí od září. Aha, jasně, to znamená, ten obsah vzdělávání skutečně mohou mít jenom teda těch 12 měsíců, které jsou tady a mají tu dočasku. Jasně. Ano, ano. Dobře, děkuju moc krát. Vyčerpali jsme náš čas i vaše dotazy, takže já bych s dovolením poděkovala panu magistru Pohořelému za trpělivé odpovídání všech dotazů, které tady padnou, protože jeho trpělivost se stává již legendární a po několika webinářích vždycky všichni říkají, on tam tak sedí a všechno v klidu odpoví a znova odpovídá na ty naše dotazy a tak. Takže tímto moc děkuju, protože si toho vážíme, že ten čas tomu věnujete. Všem účastníkům poděkuju za přínosnou debatu. V chatu máte ještě otázky, na které odpovídala kolegyně Olga Junová z Ministerstva školství a které taky tímto děkuju za velmi intenzivní práci v chatu a poctivou. A kdybyste chtěli vědět, kdo všechny ty podklady pro vás připravuje, tak přesně to je ona, kdo bedlivě tam nad tím drží ochranou ruku a za to jí chci tady taky před nastoupenou jednotkou poděkovat, protože si myslím, že dělá tu práci taky velmi dobře a zaslouží si to. Kdybyste potřebovali nějaké další informace, dotazy, jsme vám k dispozici na mailech, na telefonech. Hlaste se prosím do těchto webinářů dřív než hodinu před jejich začátkem, protože potom je to velmi náročné všem víc stříct a přihlásit je ještě na poslední chvíli, tak to je taková moje prosba a přeju vám všem, ať se vám dobře daří, ať zvládnete letošní školní rok a i v současnou situaci, která asi někde není úplně lehká a budeme doufat, že to dopadne všechno tak nejlíp, jak může. Já vám děkuji za pozornost a přeju hezké odpoledne. Děkujeme. Děkujeme. Naschledanou.